Čau, ale zdravověru. Nazdar, Rydunko. Tak jako o prázdninách trhala si bylinky. Ale ani moc ne. Pořád pršelo a bylo vlhko. No. V týhletý zborovně je jaký pořád vlhko. Ale kombuše to koukám svědčí. Fuj, jak tohle můžeš pít. Co svý dívka už se chytla. Ano, pan Kreas už mám v pořádku. Byl nějak podrážděný. Užívala jsem homeopatika. Homeopatika jsou prdů. Stejně je to zředěný aspirin. Naopak, jsou překvapivě účinná. Měla bys to také zkusit. Já jsem zdravá dost. No, to je otázka. Například bělma máš stále zarudlá. To mám z červeného vína. Odvykla jsem si vstávat a ty naše holátka mě venku ještě zdržujou. Prej. Paní učitelko, vám to ale sluší. No to vím taky. Ale proč mi to říkají holky? Učňovská mládež je drzá. Možná si trochu přibrala. Je na to dobrá kopřiva. Kopřivy nežeru. Co si to tam rozpouštíš, kvasnice? Ale selény, doplněk ke kombušce. Jsem teď s počátkem školního roku nervově labilní. Chlapci a děvčata jsou stále nezvladatelnější. Jo, ta zvěř je čím dál tím víc na zabití. Jo. Tak jsem si nechala udělat pojistku. Na co? No až mě zase některý ten náš zmetek nasere. No tak já mu ji fláknu. On mi to vrátí, já budu zmrzačená, no a ještě mě vyhodí za surový zacházení se žákama. Tak jsem se pojistila na úraz a ztrátu zaměstnání. Mne by s ním neudeřili. Na rozdíl od tebe jsem nemocná osoba. Jo, tebe by totiž rovnou dorazili. Vždyť si vem, jak se týrají mezi sebou. To není šikana, to už je surová prasečina. A ještě si to točejí na mobil, pak si to navzájem posílají. Ježíš, ale já mám opravdu hrozný oči. Jak se můžu těm klukům líbit? Těžko. Viděla jsi na chodbě Šaškovou. Má na sukence rozparek až k podpažní jamce. No chlapci byli tak konsternovaní, že zapomněli mluvit sprostě. No vidíš. A k něčemu je to dobrý. Šašková je samice, umí to prodat. No to Anna krámě kotlety sekat nebude. Hmm. A už tu byla zástupkyně. Hele, kolik je hodin? 3:15. Paní zástupična řeší vedle něco, na co se pan ředitel jako vždycky vyprd a zabýval se svým přiblblým fotbalem. No měli nastoupit dva kantoři, ale přišel jenom jeden. A paní zástupkyně má teď problém. No a nebejt jí. Tak se tahle líheň talentů v září vůbec nerozplodí. No, ano, Janička je šikovná, ale moc mladá. Ve škole je nepořádek. Dámy mají svoje WC ve zborovnách, ale chlapecké WC na chodbě je od června rozbité. No takže kolegové musí odbíhat s potřebou až do patra. Aspoň se proběhnou. Hele, důležitý přece je, že máme zavlažovaný fotbalový trávník. My máme zavlažovaný trávy. Jistě. To ani neví. A k čemu pak je to dobré? K ničemu, ale jinde to nemají. Šerif na to láká mrtvý duše. 14 dní teď za sebou objížděl všechny okolní učňáky a loudil o ty nešťastníky, který nikdo nechce. Jako každý rok. No jenomže my ty ztracence potřebujeme, aby jsme měli stavy. No kdyby nás zavřeli, tak jsme ztraceni. Na dojíždění já jsem teda líná, takže si schánějte, pane řediteli, schánějte. Ano, pan ředitel se prý na Janičku před prázdninami tu zahněval. Snad, že mu řekla, že škola ztrácí svou úroveň. Tak hrozně se hněval, až jí navrhoval výpověď. V životě jsem ho neviděla takhle nasranýho. Mm. Dobré ráno. Ahoj, Janinko. Vy nejste všichni? Velká zborovna je v plném počtu a tady chybí kolega. Kde pak máme Ivánka? Asi s chlapcama včera zapařil. Ale neboj, on přijde včas. To zas bude řečí. Ví dobře, že chodit s žáky do restaurace je zakázáno. Jak to, že ty záchodky na chodbě tak strašně páchnou? Vždyť jsou zavřený, ne? No jo, zavřený jsou, ale tak budeť by to nesmrdělo, když tam na ně hoši chodí dál. Na malou, na velkou.
na cigáro, na trávu. Na zavlažovanou trávu? Ne, na Marianu. Bože můj. Jitka, pozor do cíli. To jsi zavez, děcka! Až na věky do nečučo. Pozdrav, pavu, prespoň, mrituš. Udělej mi kafíčko. Oh. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj, Jani. Ahoj, ahoj. A slavili jsme s Hoša na makaní kuli. A kde pán? To šla byl po nějakou čas, ale musel jsem spotřebovat až do patra. A to mě zdrželo. Jsem už trošku pomalejší. Prostata. Díky. O, tož to ne, to ne. Ale schody. Na prostatu je nejlepší stínolín vody. Sušený v chladu a podávaný heřmánkovém té. Lze se s ním i potírat. Jak jako potírat? No, v slabinách působí jako tonikum. Tož dámy, víte, co vznikne, když vyleze žena z vany plný horký vody? Ne. Slepičí vývar. Jak tomu mám rozumět, pane kolego? Tož, jak? Tož, tak, že já potřebuju fungující WC. No vámi, babi, hej, vy máte záchodek pěkně tady, tu, ale já musím šplovat do patra mezi chasníky. A oni ti ho tam pokukujou, veď. No tak ryto. A prosím tě, ve třídě to dneska zkrať a stav se na chvíli u dodatečných přijímaček. Máme tam taky dva chlapce k tobě. Zkrátit výklad školního řádu? Jak k tomu ty děti přijdou? Stav se, ano. A pane inženýre, přijdete taky. Už ani nevím. Nebyl tu hodík? Myslíte, pana ředitele? No jistě, tak byl tu nebo nebyl? Pan řídící mezi prostý lid nechodí, pane Sise, to už byste přece mohl vědět. No a ve druhý A je ulomená lavice a je potřeba to opravit. Ale já to nemám kdy, musíte si ty děcka lepší hlídat. No, doufala jsem, že tenhle ten choř, pardon, Sise, přes prázdně nechcípne. Nechcíp. Celý generace ředitelů týhle školy se zavazují zrušit tuhle pobludnou personu a skutek útek. Sisel přežije i islám. Zvoní, chopte se kalašníků, jde bojovat. Povím něco mladým o duševní hygieně a umění odpočívat. Mám to pěkně připravené. Už jim řekněte, že nejlíp si odpočinu až v hrobě, ne? Ano, už vidím ty ksichtíky nabité touhou povědění. No ale kde pak, žáčkové, dneska se ještě neučíme. Dneska je jenom školní řád a ještě zkrácený. Paní učitelka musí na přijímačky, aby vás, holátka, bylo dost. Aby měli na vejplaty, ty jo. Hele, Ivčo, tady máš pověcanou halenku. Aha. No vidíš nějak to už, to mám od kombuchy. Tak jdem na ně. Poslouchala. Šašková žvítá jako prasnice s otevřenými ústy. No. A ještě by tady někdo sebral tušku. Už máte ji v ruce. Je a hejte. Tady na žibutku máte nějaké zrní. Ale to je pohanka. Žvíká mi místo sluněčice, je zdravější.
říkám, že děcka jsou rozjívená. Obzvláště chlapci. Schlesinger celou hodinu hýkal. Co hýkáte, člověče, ptám se. A on mi povídá, paní učitelko, vy jste strašně vtipná. Ale já přece nejsem vtipná. To, co je vtipného na školním řádu. Co když něco vtipného v něm našli? Ne? Tedy přátelé, ta úroveň žáků, co letos dodatečně přijímáme, opět není příliš vysoká. Už zas. Teda přátelé, takový dvě paka, co mají přijít ke mně do třídy, to jste v životě neviděli. Rok od roku je to větší průser. No koho opravdu, ale opravdu nikde nechtějí, ten skončí tady. A může to být dyslektik, dysgrafik, dysformik, dysharmonik, anarchista, terorista. Tam je to jedno, hlavně když se trefí do balónu, vzdělávání zdar. Ale no tak, jsou mladý, fidíte. No, tyhle ty dva možná. A co ten komár s tou vyholenou lepkou, co ho tam přivlekla máma? Ten by se nechyt ani větve, pidiským. Nějaký pivoníka. Na základce dvakrát trojka z mravu za šikanu a návrh na ústavní péči. A tu jeho matinku já moc dobře znám. Ambiciozní typ. Největší kráva ve městě a navíc je to kurva. Nepřeháněj, Rito. Ale je fakt, že ho při pohovoru moc nehovořil. Proto stále odporně říhal a pan ředitel přesto prohlásil, že bychom to mohli zkusit. No tak jsem vystoupila a řekli, že nemohli. Protože máme určitou úroveň, o které sice nejsem přesvědčená, ale to je moc, to je moc. No ředitel si ho škrtnul, ale moc se mu to nelíbilo. Nevadí, zabránil zločinu proti lidskosti. Ale ta Pivoňková, ta to tak nenechá. Teďka chrápe se starostou. No co starý pan Pivoňka? Ten se starostou nespí. Velká firma, Pivoňka, důlní mechanizmy, tady má inzerát. To je schopný chlap, že? Tak to mladý nebude jeho. Ale my ho stejně vezmeme. To je jasný. Ale nevezmeme. Aha, o flašku, že jo. Táta je sponzor na fotbal jak vyšitej. Ale ty dva z rána, jo. To budou krásný řezníci. Těm já odpustím, že se blbě učej. To stejně tady do ní budeme hustit jenom kraviny, co nebudou v životě potřebovat. Čemu pro boha bude řezníkovi fyzika a ekonomika? Tomu nerozumíme ani my. Hlavně, že mi oba furt koukali na prdel. Takový děti. Dobré. Dobré. To je co, paní Jelenko? Jo, moment. Počkej. Máte tam šaškovou? Prý jste ji omylem odnesla Diářek. Já? Vyloučeno. Co bych dělala s Diářkem šaškové? Tedy dětská leta šašková. A přes prázdniny narostla. Samica je jedna. Čím pak jí doma si krmili? Kaviárem. Potom rostou prsa. A šáškovi myslím kaviár. Neznají. Ani šampanské. A v něm se bude jednou ta děvčina koupat a chlapí budou oblizovat nožky. Zapraporská kurčavinka. O vínu jadra nerostou. To je prokázané. Osvědčují se speciální bylinné směsi na bázi jednoduchých čeledí. Když jsem to vyzkoušela. Ale krapé to přepíslo. Ano? Jo, jasné. Díky. Já jsem ředitel s novou kolegyní. A špalír. Dobré ráno. Ahoj, Oto. Ahoj, Ivánku. Dobré ráno, kolegyně. Přivedl jsem vám představit vaši, naši novou kolegyni Leu Skálovou. Druhou novou kolegyni, tu vám představím až zítra, že? Zdrželi povinnosti. Otíku, máš tady tu firmu na bourání pánských záchodků, jak si k tomu někdo jde? To je snad vaše věc, pane Sisel, ne? Ale já jsem školník a ne žádný bourák.
No, budeme pokračovat. Kolegyňka Skálová k nám přichází po delší mateřské dovolené. Na spolupráci s vámi. No s námi, samozřejmě s námi. Se moc těší, i když ví, a já jsem ji to otevřeně prozradil, že práce na naší učňovské škole je specifická. No a teď ještě jedno překvapení. Protože ve velké zborovně, jak víte, není místo, posadíme novou kolegyňku sem k vám do senior zborovny. Jak já s oblibou říkávám, že? No, a to bude asi všechno. Zbytek už si řeknete sami. Potíku, schání ti nějaká paní, tak si k tomu půjdi. Hned. Budete sedět mezi nejschopnějšími členy našeho zboru. A práce s nimi pro vás je zajisté přínosem. A mě omluvte, povinnosti volají. Na shledanou. Ahoj, to. Tak já vás za všechny vítám v naší malé zborovně. No, nebo taky senior zborovně. Jak říká otí. Děkuji. A sedět budu tady mezi vámi? No, a můžeme vám říkat přesným jménem? My ahoj. Jsme tady tak zvyklí. Jistě, beze všeho. Se jménem se jmenuji Lea Anastázie Skálová, ale beze všeho mi říkejte Leo. Výborně, já jsem Jana. Lea, těšilo mě. Hejta, odborní víci. Lea, těšilo mě. Iva, čeština a občanská nám. Lea, těšilo mě. Už já jsem Ivo. Technologie masa. Máme pro kolegyňku místo. Vedle tebe je Ivo Volno, ne? No ano, pojďte ke mně. Děkuji. Koukám, počítači tu asi vybaveni nejste, že? No tak to teda jsme. Žádný. Tady je notebook a ten je pořád volný. Tak Leuško, něco nám o sobě pověste. Tak ještě jednou dobrý den. Jsem narozena v Třebíči a celým jménem se jmenuji Lea Anastázie Skálová, rozená a za svobodná Pavelková. Vystudovala jsem s výborným prospěchem pedagogickou fakultu a mám aprobaci na dějepis a výtvarnou výchovu. A mám... Ale pardon, já se možná optám blbě, ale jakou vědu u nás hodláte šířit? Panem ředitelem jsem se předběžně domluvila na výuce fyziky a ekonomiky. No, myslím, že pro začátek to bude trošku obtížnější, ale doufám, že společně s dětmi to zvládneme. No, s dětma byste to možná zvládla. Povšimla jsem si, že překrásně mluvíte. Určitě si budeme rozumět. No to jo. Dej jí cucnout kombuchy, kousnout pohankový buchty a je to dvoje. A kde pak jste učila, Leo Anastázie? Na církevním gymnáziu v Hranicích. Ale to je církevní gymnázium? Ano, uh-huh. Je. Učila jsem tam celkem rok a 7 dní do mateřské dovolené. Byly tam úžasné děti. Tak to se vám u nás bude líbit. No a jaká byla mateřská? No. Také úžasná. Vzali jsme to s manželem, tak říkajíc, z jedné vody na čisto. Aleškovi je 7, Evičce 5 a Jiříkovi 3. No tě Bůh, 3 děcka za sebou, jo? To muselo být hodně vody. No ano, to víte, ale teď už to tak úžasné není. Manžel je v podstatě neustále v zaměstnání. A s dětmi mi pomáhá babička. No tak ještě vy máte. No moje babička třeba říkala, že vnoučata jsou boží trest za to, že jsme svoje haranty nezabili. A proč musím? To. No a jak se těšíte na nový start? Děcka jsou teď asi jiná. Ale kde pak? Děti jsou pořád stejný, jenom my dospělí je vidíme jinak. Tak o tom nám něco pověste.
Ten rok na gymnáziu mi dal opravdu hodně. Věřila jsem myšlenku, že dítě, ač malé či velké, potřebuje kolem sebe lásku a především absolutní svobodu. Hele, umíte vařit? Ano, a ráda. Tak nám povídejte radši o vaření, jo? Mému manželovi se například z polévky musí ještě kouřit a nesnáší třeba... Ale počkej, Rito. Já myslím, že cesta dětem se hledat musí. Jenom ji často nemohu nalézt. Nejhorší je těch několik ignorantů, kteří ty ostatní soustavně srážejí. Tento problém jste asi s církevní mládeží neměli, že? Ne, neměli. Ale radím vám, neserte se s nima. Teda hlavně s klukama, ale oni tak špatný nejsou. No jenom si hlídejte, čí je který dítě. Ty opravdový hajzly, ty to nemají ze sebe, to se dědí. Jinak máte problém. To snad ne. Tak to kolegyně trochu přehnala. Ale je to tak. Tyhle ty rodiče si dneska u ředitele všechno zařídějí. No ale jinak, to tady tak strašný není. Třeba policajty, jo. Ty tu máme tak maximálně jednou, dvakrát týdně. A proč sem vlastně ty problematické žáky přijímáte? No z ekonomických důvodů. Potřebujeme naplnit stavy žáků. Tohle bývala vyhlášená rolnická škola, ze který vycházeli fundovaní sedláci a adjunkti. Obstali jako starostové ve vsích. A teď? Prosím vás, a mohu se ještě na něco zeptat? Jistě, děvče. Co tady má na starosti ten váš pan školník? Zajímavá otázka. Výborná. Ale celý den jenom šmíruje, co by kde slyšel, aby mohl donášet řediteli. Závady odstraňují firmy. No je to prej levnější, ale asi jo. Protože našemu syslovi, když něco svěříš, tak to zničí. Co nezničí, tím se zraní. A když se nezraní a z té spouště ještě něco zbyde, tak to štípne. No, tak vám, kolegyně, děkuju moc za upřímné přivítání a těším se na další spolupráci s vámi. Naschledanou. No, nazdar. A zítra se vohojte trošku veselejc. Jste jak z nedělní školy. No musíme se těm klukům taky trošku líbit. Naschledanou. Příjemné děvče. Vzdělané, kultivované a řádně oblečené. Děcka. Do ředitele se nakrucuje ta Pivoňková. A myslím, že je to jasný. Otík se jí klaní až na zem a tomu frajírkovi otvírá dveře. To je co u tebe ve tříjeli, tuž? A mám flašku. To teda nemáš, jen přes můj mrtvolu. Když jsme se zdačili. Janko, bacha je nevyspytatelný. Do to tu láhev radši boželím, než aby tě sjel jako minule. Když mu řekla, že mu klesá úroveň. Bez obav to bude dobrý. Pivoňka. Vy jste nebyl u dodatečných pohovorů, pane inženýre? Tož já měl jsem svou třídu, tož měl školní řád. Ty děcka jsou jak pány. Radí krom děvčic. Chlapci nemají je fajčit. Uvorají jim face WC. Já nemám kde spočinout. Teď já musel až do zahrady. Dámy. Kdybych zcela výjimečně protož než to opraví, že užíval tady vaše privátní WC. Vydrželi byste to, že? To víš, jo. No rozhodně ne. Pochopte prosím, pane kolego, že náš záchodek je výsostně dámský. Je nepřípustné, že mi do něj vylučoval muž. Dámy, víte, jaký je rozdíl mezi manželkou a trabantem? Ne. Žádný. Uspokojí, ale nenadchne. Zmákla o toušem. Skvěle. Sehrála jsem úžasný číslo.
Ano. Žral tě z ruky, pacholek? Kdyby jen z ruky odevšel. Už nejsem zástupkyní ředitele. Opravdu to platnost. No mně připadalo, že na to čekal. Jo, čekal na záminku. Takže tebe zrušil a toho pidiskýna jako berem? Ano, toho chlapce přijmeme. Tak kam mě postavíte, děvčata? Ivoši, šoupni se. Proč pojď sem? Děvčata a chlapče, tohle se mi vůbec nechce líbit. Víte co, holky? Pojďme do krčmy. Já nepůjdu. Udělám si čajík. Jednou ti z těch čajů zrezaví žaludek. A nebo pasí kolena. Tak kdo jde? Musím se ještě něco zařídit, ale kde budete? No někde, kde nejsou naši žáci. Ovšem, ti jsou teď všude. Ale ne! Už pojďte tady k čertovi. Tam je pořád zavřený. A mě otevřou tak vždycky. Jani, přijdeš taky? No tak možná. Tak jo. Tak čau. Ahoj. Tak na mě snad počkáš, ne? Zarec. Ahoj. Ahoj. Uvidíme se večer? Ano? Děkuju. Ne, nic se mi nestalo. Ne, opravdu nic. Jenom, víš, už nejsem zástupkyní ředitele. Ale je mi to jedno. Tak jo. Pa, Miško. Líbám a těším se. S kým jsi to hovořila? Proč? S ekonomkou. Pamiško, líbám se, ekonomce neříká. No nemohu za to, že je všechno na WC slyšet. Tak jo, slyšela jsi dobře. Připadala si mi na začátek roku nějak veselá a ono je to takhle? Ano, zbavil mě úžasný chlap. Ukaž mi ho, já tě ho zbavím. Ne, mně se to líbí. Ale určitě chce tvoje peníze. A nebo tvůj byt. Jsi neopatrná. Opatrná jsem pořád, a co z toho mám? Potkali jsme se minulý týden na Joze a pak jsme se párkrát sešli. Je to šéf počítačové firmy a chudý rozhodně není. No, tak vidíš, ještě uděláš štěstí. Je sice starší, ale je úžasný, vzdělaný, vychovaný, jemný. Tolik dobrých vlastností může mít pouze žena. Bydlí s maminkou v Praze, tady je přesně den. No vidíš, maminka tě ho v Praze ohlídá. Ale to nepotřebuju. Ohlídám si ho sama. No a teď jdu. Musíme ten novej školní rok zapít. Začíná opravdu moc dobře. Jeden chlap mě nabudí a druhej spraží. Který mu to asi vydrží díl? To jo, tak ahoj. Ahoj. Se mi dnes nechtělo do práce. Bolí mne nohy. Dáš si trochu kombuchy. Ne, díky. Mně už to nějak nechutná. Je to úžasně účinné. Podívej se na moji pleť. Hezká, opravdu. No ano, ale co je tvoje známost? Krásný. Včera jsme byli na večeři. Ty jsi včera byla ještě jednou v restauraci? Ano, pofoukal mi bebička a politoval mě. Ale pak odjel. No a co je na tom špatného? Myslela jsem, že mě pozve k sobě domů, ale musel do Prahy. Za maminkou. Ale. Teda holky, ty hajzlíky na chodbě hrozně smrdějí, jsou vybouraný.
Školní by s tím měl něco udělat. Školní by to měl zajistit. No ale pozor, potkala jsem kolegyni od vedle. Má luxusní šatečky a je zmalovaná jako večerníček. Zápas začíná. Zápas? To už dneska chlapci hrají fotbal? Žádný fotbal, Ivunko. Začíná zápas o post zástupkyně pana ředitele. A bude to rychle. Sám nic nevidí, já vím, co říkám. Všechny kolegyně odvedle mají dneska vycpaný kozy a lesklý punčocháče. No kdo pak asi bude ta vyvolená? O prázdninách jsem za ní vlezla taková vyfinděná padesátnice. Pořád mluvila francouzsky sami. Že za, že zakrý, no hrozný. Ale je to jeho sestřenice. Dobré ráno. No nazdar, no. Slyší ti to? Bodyguarda máš? Ano, co? Na prdel. A hlavně nezůstavej na chodbě pořád sama. Choď třeba s Ivčou. Proč? A proč má pořád chodit se mnou? No protože pěkně mluvíš. A kde dneska začínáš, Lehunko? Ve druhé A. To je ještě slušná třída. Teda až na dva divoký hochy. Ale když budeš rázná, daj se zkrotit. Mm. A jak se ti hoši jmenují? Mikiska a Fous, oba drzí jak opice. Ředitel. No nepovídej. Jde nám představit novou kolegyni a zároveň novou zástupkyni. No nazdar už. Taková horda se sem ani nevejde. A kde je Ivo? No asi se zdržel, ale neboj. On přijde včas. No, má tu být do půl osmé, ví to. Kolikrát jsem mu to říkala. Dobré ráno. Dobré ráno. Jak pak se dnes máte? No, vypadáte si pěkně. Máte se dobře. Ale, tady nám někdo chybí. Kde pak máme Ivánka? Asi se někde zdržel, že? No nevadí, začneme bez něj. Dnes jsem vám přivedl představit vaši novou kolegyni a zároveň moji novou zástupkyni, inženýrku Šárku Hanych. No, ano, Hanych kolegyně nepoužívá přechýlené příjmení Hanychová. A navíc pravidla Evropské unie to dnes dovolují. Vy ženy přece chcete být rovnoprávné, že? No, kolegyně Hanych, něco vám o ní povím. Inženýrka Hanychová. Hanych, jak se říká, je... Inženýrka Hanych je inženýrka. A ovládá skvěle několik světových jazyků. Kromě angličtiny umí mistrně i francouzštinu. Tak to se jí tady bude hodit. Něco si říká Marita? Že je to skvělý. No, ano, že ti říkám. Pozdrav pambu, Vespolek. Nějaká stížnost, pane řídící? No, o co konkrétně běží, milostivá paní? Ale, kolego, tohle není matka jednoho z našich kráčků. To je naše nová kolegyně a zároveň moje nová zástupkyně, inženýrka Šárka Hanych. Hanychová, že? Ne, Hanychová. Pouze Hanych. Bez přechýlení. Vy máte klouzavou pracovní dobu, pane kolego? Tož to ani nevím. Ale někdy mi to dá slozné. Že? A vždycky všechno s tím, já jsem inženýr. Že? Je tak to tak? No je, no o to přinesem ti ty ryby. Pojď si to dát do studena. Václave, já teď nemám kdy. Teď to bude smrdět,
Už to smrdí, pane Sisel. Ještě si to zařídit, pane řediteli, já se za tím tady seznámím. Tak. Podvajáš. Děkuji, děkuji a tady pokračujte. Pane, on. Jsem rád, že jsi mezi vámi, milí kolegové. Krásná škola. Budeme pracovat jako jeden tým. A úspěchy se dostanou. Můžete za mnou přijít s čímkoliv a kdykoliv. Jsem tady pro děti, ale i pro vás. A Selibr, ale já vás ještě neznám. Mám rád. Zavedeme si jednotné jmenovky a budeme je všichni nosit. A já je uvidím ještě dnes. Jednoduché. Jméno, příjmení, funkce. Bude to dobré i pro rodiče. Už nemám. No rodiče už nemám, ne? Myslím rodiče žáků. Aby věděli, s kým z nás mluví, kdyby náhodou přišli. No a vidíte, už mi chybí jméno. Pan ředitel to nějak nestačil. Navrhuji říkat si křestními jmény, lépe k sobě najdeme cestu. Já jsem Šárka a hned mi prozradíte svou odbornost. Rita, odborný výcvik. Dobrý den. Ach, Rita, vy prý jste živel? Bejvávalo. No právě, jste tu služebně nejstarší. Možná jste chtěla být zástupkyní vy. Já? Ani náhodou. Já jsem náboráška. Ale tady na Janínku nikdo neměl. Ředitel se nemusel o nic starat. To chválí vás. Vy jste Jana, že? Dobrý den. Já učím němčinu a angličtinu. Tak to si budeme, Jano, rozumět. Jazyky jsou moje doména. S panem ředitelem jsme se dohodli, že výuku angličtiny přines můj já. A vy si k němčině vezmete technologii. Jste ještě dost mladá, to zvládnete. A nebojte, společně to tady dáme do pořádku. A co vy, dobrý den? Iva, čeština a občanská nauka. Vy prý jste dobrá kořenářka, je to tak. Ano. Něco na únavu byste neměla? No. Jsem trošku workoholička. No, dvakrát denně sklínku kombuchy a neusnete ani v noci. Kombucha je výborná, paní zástupkyně. Šárko, Ivo. Šárko. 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 Ráda to vyzkouším. Miluji experimenty. Très bien, merci. Tož já jsem Ivo, technologie masa. Technolog, par excellence, že? Pane inženýre, nepolil jste se vínem? Třeba večer? Ne? No tak to se mi asi zdá. Tož to se vám musí zdát, Čárko. Vínem se polí leda blbec. Tož to budou ty hajzly, Šárko. Těžko. A co vy, jste nějaká zareřená kolegyňko? Dobrý den. Dobrý den. Já jsem zde nová, Lea Anastázie, fyzika, ekonomika. Vy máte aprobaci na fyziku? No, popravdě řečeno, prosím, nemám. Nemáte? Tak jak ji chcete fundovaně vyučovat? Mladé lidi zaujmou pouze odbornice. Ale to nic, to dáme všechno do pořádku. Tak přátelé, ze 20 minut nám zvoní. Jsem na ty naše miláčky moc a moc zvědavá. No, děcka máme výborný. A abych ji nezapomněla, protože pořádek dělá, přátelé, přinesla jsem vám knihu příchodu a odchodu. Vyplňujte ji přesně, protože veřejná kontrola je nejúčinnější nástroj disciplíny.
neboli jak říkají Francouzi, c'est la moindre des choses. Tak ještě jednou, společně, to všechno dokážeme. Hezký den. Naschledanou. Mon dieu, přátelé, máme tady chytrou kuchařku. Nepomlouvat, možná si ještě za dveřmi. Zrovna se jdu napsat čárko. Výborně, Rito, au revoir. Nazdar. Radši se napíšu hned, abych na to nezapomněla. Hele, napiš mi tam 7:20. Ale ty jsi přišla až v 7:22? Oj, ty jsi dostala nástroj zdravovědo. Tam píš, co chceš? Píši 7:22. A co namalujeme vám, pane kolego? Tož Brixle. Brixle? Brixle jako pinda pixle. To mi teda žere zapisovat se jak v prvej třídě. Píše 7:50. A máš. No možná bude lepší, když bude v těchto věcech pořádek. A ty vysačky taky nejsou špatný nápad. No, oni si hoši hned přečtou, že jsem učitelka a dostanou rozumy. Už je vidím, bobce. Je tady otázka, schání ho ten architekt. Architekt, pane školník, na co pak architekt? No na ty záchody přece. Bude chlapcům bourat, teda bude chlapcům opravovat nové záchodky? Ale ne, novou kancelář pro paní zástupkyni. Kancelář pro paní zástupkyni, kde prosím vás? Na místo těch záchodů naproti přece. Ivánku, jsi v řiti. Tož za těchto okolností, dámy, ale to už musíte uznat, z toho vašeho zařízení musíme udělat univerzál, to uznáte, ne? Ne, pane kolego, jen přes moji mrkolu. Jsem žena a znám svá práva. Přátelé, víte, proč muži bijou ženy? Ne. Protože se to osvědčilo. Tak tohle nemám zapotřebí. Jdeme na to, holky. Bude zvonit. Vodiští, no mám, jde se do pole. Nejdete učit, pane kolego? Jdu, proč bych nešel hned? Je čas. Nežděte otáhli, jsem myslel, že prasknu. Kdo si tě zamčelo? Tož jdu, proč bych nešel, ještě jsem potřeboval, co si jsem tady potřeboval. Jdu. Půjdu do třídy s vámi, ať ta děcka poznal trošku zblízka. Tož to je vynikající myšlenka. Moment, až tedy hned, až po vás. Já už, ale... Prosím, až po vás. Tohle popadne zle.
si přes prázdniny přece něco zapamatují. Nic. Šašková mi řekla, že Karel Čapek byl Američan, protože vymyslel robu. Vůbec nic ti neřekli? Nic. Mě z fyziky neřekli absolutně nic. Ti dva hoši měli připravené otázky písemně z jaderné fyziky. Ale o tom já přeci nic nevím. Jsem dvě lekci před nimi. Dnes jsme měli probírat páku a nakloněnou rovinu. Oni o tom také nic neví. To vás jenom zkouší, Danebové. Zkuste se jim nějak přiblížit, Leunko. Ale ano. Nabídla jsem Mikiskovi, že to spolu probereme při doučování. A on mi okamžitě nabídnul tykání. Rozhodně si s ním netykejte, Leunko, je to proti školnímu řádu. Ale vždyť já s ním nechci tykat. Já je chci vzdělávat a oni jsou na mě tak zlí. Ne vždycky, ale někdy ano. Hned první den zase šikanovali ty nové. Asi na tom rozbitém WC, povídali si o tom. Nováčci museli starším lízat boty. A ještě si to natáčeli na mobil. Kolikrát se toto řešilo a nezmohli jsme nic. Přátelé, Pivoňka není na Zwockhaus, ale na surovou vraždu. Zahájím hodinu. Ten kretén si sedne zády ke mně a zpívá. Já, kráva, se ho ptám, jestli jako nechce jít vykládat místo mě. Víte, co mi řekl? Ne. Že za moji vejplatu by si ani neprd. Co? No tak jsem ho vyrazila. A ten debil si lehnul na chodbě před ředitelnou a začal tam žebrat. No doufám, že ho ředitel viděl a konečně ho vyrazil. Toho! Poleta vešel do naší toalety. Asi si to splet, už na to má léta. No, nespletl, kráčel cíleně, viděla jsem to. Hele, kombucho, hajzlik naproti je zavřený, Ivánek musí běhat do patra, asi to nestíhá, no tak bude hlad občas čůrat s náma, no já to vydržím. Já ne, musí docházet do patra. A o co, že nebude? Bude. Pane kolego, mám pocit, že jste si spletl dveře. Já? Ano. Místnostka, kde jste zřejmě před chvílí vylučoval, je odjakživa dámské WC. Je tak již viditelně označena. Dámy, víte, jaký je rozdíl? Mezi ženou a teroristou? Ne. S teroristou se dá aspoň vyjednávat. Já odmítám s každou kapkou běhat do etáže. Vnímejte mě jako ženskou, zvyknete si. Já ne. Už si choďte do patra sama, hned přijdu. Určitě ucvrknu. Netrefil se. Chlapi se nikdy netrefí. Čert ví proč. O, že by si to pan inženýr neohlídal. Ucvrknul a dvakrát. Nalevo i napravo. Asi tam foukal vítr. Až přijde, vykáží ho z těch prostor jednou provždy. A tak to se v žádosti vá, jak mu to řekneš. Uvidíš. Velmi pregnantně. Pane kolego, musím s vámi vážně hovořit. No co pak mi chcete, do patra už nejdu. A musíme akorát umřít, jsem vám chtěl říct. Jako slabá žena, nejsem schopna vám zabránit občasném zneužití našeho WC. Ale pokud se tak ještě někdy mimořádně stane, stůjte prosím při vypuzování natolik blízko porcelánové
kožené kapičky končily v jejím ústí a nikoli úkol na podlaze. To chcete říct, že jsem jako... Přesně tak. Zkontrolovala jsem to a podlaha lepí. No kdo myslíte, že to po vás bude uklízet? Dámy, víte, kdy si žena může odpočinout od úklidu? Nevím. Když přivezou uhlí. Řešíte nějaký konflikt, přátelé? Ale vůbec ne, řešíme Pivoňku. Šárko, uděláte s ním něco? Je to divoch a exhibicionista zralej na ústavní léčbu. A s panem ředitelem není řeč? Možná vidí, s kým mluví. Ještě nemáme ty jmenovky. Co tak strašného se stalo? Při hodině si sedl zády ke mně a pak žebral před ředitelnou. No, doufám, že jste mu nikdo nic nedal. Na druhou stranu, nezavdala jste mu příčinu sama. Ano, naplňujete při výuce principy humanismu. Ano, ale obrat na list. Nesu naléhavý oběžník od pana ředitele. Jde jen o malé upřesnění školního řádu. Od každého z vás bych to potřebovala podepsat. Pane ředitel už na to čeká. Kde tak máme Janu? Šla si asi něco koupit. Každý vyučující musí být přítomen ve třídě nejméně minutu před hodinou z důvodu zahájení zabezpečení pedagogického procesu. Pro boha, proč? Ale co pro mě, za mě, já tady podepíšu všechno, že jo? Na to moje místo už se třesou davy kandidátů. Šárko, a jak odměřím tu minutu, abych tam byla přesně? To už je zařízené. Pan školník před vlastním zvoněním nastaví takzvané malé zvonění. Malé zvonění bude jen takové cyklití a to bude signál pro vás, že máte pospíchat do učeben. No, já nevím, ale já myslím, že chodím včas, ale dobře. Ještě vy, pane kolego, už abychom měli jmenovky. Už cedule nenosím a blbosti nepodepisuju, že nejsou mašina. Luka žáku mě v hodině vůbec neposlouchá. Čtvrtka spí a čtvrtka SMSkuje. A kvůli nim já mám chodit o minutu dřív. A musíš je zaujmout, tak tě vnímaj. Minimálně kvůli rodičům. Byste jmenovku nosit měl. Co kdyby přišli? Včera ráno přišel Sisel, že? A my na něm loudili, aby nám v patře opravil tu lavici. Zrovna ne, že si ty děcka máme líp hlídat. Co soudím, že ten oběžník vymyslel náš školník. Ivánku, řeš to. Ale já tomu rozumím, jo. Vždycky nakůšeme o minutu dřív. Parchanty uklidníme nějakým obrázkem, zaspíváme jim, společně si poslechneme zvonění. A takto povzbuzený zahájíme pedagogický proces. Děláte si ze mě srandu, Rito? Vůbec ne. Já budu vždycky podepisovat, co se po mně bude chtít. Všimněte si, jak jsem loajální. No konečně, Jano, nikdo neví, kde jste. Odchod tam se nemáte, tohle mi podepište. Možná to bude opravdu lepší. Vyzkoušíme to. Ne, nevyzkoušíte, budete to dělat. No, je už to nařízení, paní ženýrko. Výborně, pane Sisel. Pět, čtyři, tři, dva, jedna. No. Ne. Prosím, přátelé, do třídy. No tak jdeme, jdeme. Jdeme, zvonilo. No a co vy, kolegyňky, pro vás to neplatí? My máme okýnko. Ale
To přece vůbec nic neznamená. Teď máte ideální příležitost si to vyzkoušet. No, jak chcete. Už vám půl minuty uběhlo. Nebude to lehké. Dáš si trochu kombuchy? Mám čerstvou? Nedám. Je to zdravý perlivý nápoj. S pikantní příchutí raného podhoubí. Taková malá vstupenka do ráje. To jsem dostala před chvílí. Psal mu, že přijede o den dřív. Je úžasný. Proč jen se neobjevil dřív? Proč ty vlastně počítáš Ivoškovi ty kapičky? Vždyť je to ještě pěkný chlap. Přinesla jsem houstičky. Dáš si taky? Ano. Udělám si třehzálkový čaj. K tomu je hodná suchá veka. A kapičky, kolego, i počítat budu. Dámský záchod je něco jako kaple. A moje kaply nikdo čistit nebude. Málem promeškala malé zvonění. Musela jsem se dát do běhu a Šašková mě pustila ve dveří. Ráda bych věděla, proč. No asi nebude tak špatná, jak ji vidíš. Je, já to vím. A měla na krku vysátiny. Jaký vysátiny? No, cucfleky od mužského. Viděla to i zástupkyně. No, co jí na to zástupkyně řekla? No, že je to nevkusné. Hele, a je vůbec zástupkyně vdaná? Určitě. I když vlastně nevím. Povídá se, že je to Otíkova sestřenka a že ji jsem vzal, protože ji nikde jinde nechtěli. Není dobrá učitelka? To by nevadilo, ale je prý šíleně ambiciózní. Všude, kde byla, tak chtěla být hned manažer a oni se jí rádi rychle zbavili. Pak se dozvěděla, že je náš Otík přízeň a on se nezmohl na odpor. Otázkou je, jak dlouho nám to Otík vydrží. Těžko říci. Hele, a co ten tvůj mladík? Krásný. V sobotu jsme byli v kině. A v neděli byl u tebe. Jak to víš, někdo nás šmíroval. Ale ne, ale máš takový blažený výraz. Víš, co je krásný? Že dneska přijede zas. Hlavně, ať nic nepřehání. Starší lidé by neměli provozovat silové sporty. A dodržujte pitný režim. Chtěla jsem, aby byl víc se mnou, ale on se od maminky ani nehne. No, začíná mít trošku nemít ráda. A už tě představil? Ne, já ani nechci. Ale proč by se měl zralý muž vázat na maminku? No, proč by se měl zralý muž vázat na tebe? Taky bys jsi měla někoho najít. Já jsem zvyklá být sama. Ano, já vím. Tak dobrý odpoledne, děvčata. Seďte, pokračujte. Kde máte ostatní učí? Ano, Rita a Ivo učí. Lea je napsaná u lékaře. U jakého lékaře? Je to důležité? Ano, všechno je důležité. Pan ředitel jí podepsal propustku. Sedmo, ve! Měla to hlásit i mě. Jsem přece jí přímá nadřízená. Na čem pracujete, kolegyňky? Děláme přípravy. Ukaž ty, Jani, podívám se, jak s tím zápasíte. A víte, že to není tak špatné, Jano? Tadyhle píšete procvičování mezi dvojicemi. Nebylo by lepší, aby byl zapojen celý tým? Takhle jsou ty slabší žáci mimo procent. No, ona je těch slabších žáků větší. Němčina není zrovna. Ale snažím se, aby ti, které to evidentně nezajímá, neblokovali těch pár, co se jazyk chtějí naučit. A z těch mám, Šárko, skutečně radost. No, jak myslíte? On vrha.
Tak co, Ivo, co tam máme? Hele, no. A dneska je na oběd moravský vták. Když se na kuchynu pořádně zadovím, dostanu velké nechtého maso. Pozdrav Bůh, místodržitelko. Dobré poledne, Šárku. Dobrý den. Šárko, uděláte něco s tím pivoňkou? Je to blázen. Popsala jsem situaci panu řediteli a on mě pověřil, abych zavolala jeho rodičům. No to jsem samozřejmě už dávno udělala. Zavolala jsem starýmu pivoňkovi. Ten mi řekl, že klub není jeho, že ho má jeho paní s Bůh ví kým a on tyhle ty věci jako neřeší, protože je alkoholik. Ten chlapec je již alkoholik. Ale ne, starý pivoňka, no řekl, že chlastá, aby toho hajzla nezabil. Paní Pivoňková dnes přinesla expertízu od vedoucí katedry Vysoké školy pedagogické. Přečtěte to, Jan. Robin Pivoňka, narozen, bleble. Mírně senzibilní, lehce retardovaný, nadprůměrně vnímavý jedinec. Přes projevované excesy je při individuální péči schopen normální školní docházky. Podepsána docent PHDR, PADR, Krásková, DRSC. No jasný, Krásková. I vy znáte. Jistě. Má 8 psychovědeckých titulů na děcka a doma nezvladatelného smrada, který krade, fetuje, fláká se a jednou jí zabije kvůli 20. Tak vodní ten glejt opravdu sedí. Mám pocit, Rito, že jste si na toho mládence zasedla. Jistě. Já si ho už o vyučování nevšímám. Toho evidentně přestalo bavit. No takže dneska ku příkladu celou hodinu masturbuju. Co dělal? Masturboval, ty nevíš, co to je? Vím, ale... Kluci řvali blahem, blbý holky taky a ty chytrý utekli z vrace. No, uděláme si malý brainstorming, spontánní diskuzi. Chce někdo z vás ještě k tomu něco dodat? Ano, mě při hodině hodil na stolek mrtvého, nafouklého krtka. Prý? Jak se to řekne německy? No, to je trošku drsné, ale je v tom zájem o jazyk. Ano, pak na něj dupnul a řval. Schweinerein, Zigheil! Má ještě někdo z vás podobný zážitek s žákem Pivoňkou? Ne, ale jenom si ke mně chodí čichat. Nevím, co si o tom má myslet. Tož to já, když jsem ho poprvé potkal na chodbě. A on mi řekl, nazdar kamaráde. Viděl jsem mu takovou facku, že jsem jen poscal. A mám pokoj, ne? Pane kolego, víte, že nesmíme děti fyzicky trestat. Ale já ho netrestal, Džamilko. Já mu dal iba facku. Uznávám, že to s tím mládencem nemáte jednoduché. Kfe. Ale teď nám tady vyvstává jiný problém. Jak všichni víme, naše děti si do svých mobilních telefonů nahrávají různé, řekněme někdy i úsměvné videonahrávky. Což to samo o sobě by nebylo nic tak tragického, kdyby se jedna taková nahrávka nedostala až k rukám panu řediteli. Já vím, o co jde. Je to malér. Šikana je hrozná věc. Ne, paní kolegyně, o šikanu to rozhodně nejde. Rodič našeho žáka, pán Schlesinger, přinesl do ředitelny nahrávku jednoho z vás, jak při vyučování spí. Tož to budu já. Ku podivu to nejste vy, pane kolego. Ne. Ne? Je to tady kolegyně Iva.
Tož to je dobré, co? No, já vím, no. To bylo před prázdninami. No, bylo vedro a nebylo mi dobře. No, tak jsem zadala samostatnou práci. No, asi jsem si klimbla. Semo, ve, Ivo, natočili si vás velmi zblízka a velmi tak říkajíc intimně. No, ta věc hrozila skandálem. Pan Schlesinger chtěl nahrávku poslat na ministerstvo, no, aby viděli, co se u nás na škole děje. No, no a ten Schlesinger to fakt pošle? Ale nepošle. Pan ředitel mu to rozmluvil. Ivo, já už tu věc projednávat dál nebudu. No ale řešit jsem to musel. A pokud jde o pivoňku, považujte úkol za jasný. Jako profesionální pedagogové musíte k tomu chlapci najít cestu. Dobrý den. A dobrý den, Leonko. Byla jste u lékaře, všechno v pořádku, že? Ano, všechno v pořádku. Máte snad i vy nějaký problém s žákem Pivoňkou? Ne, prosím, nemám. A vidíte, kolegové, a takhle vypadá v praxi vliv gymnaziální průprav. Můžete nám něco říct o práci s tímto mladým bouřlivákem? No, bohužel nemůžu. A proč, Leonko, nebuďte tak příliš skromná. Já prosím žáka Pivoňku neučím. No, tak vám děkuji. Au revoir. Rezervoár. Tak, a toho debila tu máme na věky. A na ministerstvu se třesou na videoklip spící pana. Promiň, Ivo, jsem to tak nemyslel. Tohle mohla Hany klidně vyřešit mezi čtyřma očima. Teď je vedle a znovu to tam vykládá. Nepůjdete někdo na oběd? Nerada chodím do jídelny sama. Hoši po mně hází maso. Leuško, Hanych se nelíbilo, že jsi mě hlásila lékaře. Ale hlásila jsem to panu řediteli. Jinak jim snad něco špatného. No ano, neřekla stojí. Asi se bojí, abys nebyla těhotná. Musela bys za tebe učit. Myslím, to ne. Přestaňte kafrát a jde se na oběd. Taky vám, Leunko, u falářů vařili ptáka. Ano, vařili španělského ptáčka. Prosím vás, ještě než půjdeme, chtěla bych vám něco říct. Něco dost důležitého. Seš v tom. Ale ne, to ne. Ale byla jsem svědkem něčeho tak strašného, že byste to asi měli taky vědět. Zase Pivoňka? Ne, paní Pivoňková. Co zase? Minulý týden odpoledne jsem stála v mezipatře a vydýchávala jsem hodinu ze druhé a... No, se nedivím. Dole se bavila paní Pivoňková se zástupkyní. Paní Pivoňková naléhala na Šárku, aby jí nevyhazovala syna ze školy. No to se jí nedivím. No jo, ale pak jí dala 50 tisíc. Čeho? No, slyšíte dobře, dala jí 50 tisíc korun a zástupkyně jí slíbila, že to zařídí. Tož to je pěkná svině, že? A Lenko, viděla jste dobře, nebyly to třeba losy? Jistě to nevím, ale určitě to řekla. Takže je to jasný. A proto my si máme k tomu sráčovi hledat cestu. Lenko, a jste ochotná to odpřísáhnout i někde jinde? Ale jistě, vždyť je to přece vysoce nemorální jednání. No to je, ale hlavně máme v ruce něco, co by nám mohlo velmi pomoct. Už jednou jsem vám říkala, nepomlouvat. Možná jsem ještě za dveří. Tak vy si myslíte, že proti mě něco máte? Nemorální jednání. Řekněte to ještě jednou a dám vás všechny k soudu. Víte, co máte? Nic. A víte, co mám já? Já mám moc, ať se vám to líbí, jo, anebo ne. Vás, Jane, vás ničím určitě. Ano. A vás, Lane, důrazně varuji. Zvažte ještě jednou,
co jste vlastně na té chodbě slyšel. Možná nebylo dost dobře rozumět. Záleží to jenom na vás. Legrace totiž skončila. A nepomůže vám ani ten váš měkký ředitel. Dobrou? Nebuďte tak zaražený a jde se na oběd, ne? Bylinky. Mám ze včerejška pocuchané nervy. To budeš pít, hrozně to zatouchá. No. Ano, tento čaj zdáleně voní jako tulení kůže. Ale je to prý ideální kombinace. Nedáš si také? Ne, díky. Nervíky moc pořádku nemám, ale tuleně nemusím. Hele, co se zase včera stalo? Právě že nic. Držela jsem službu pro příchozí rodiče, tak jak zástupkyně nařídila. Tvrdla jsem tu do noci. A on konečně nějaký rodič přišel. Ne, nepřišel. Ale přišel ředitel a byl opilý. Ředitel? Ano, na mol. Pochválil mě a ptal se, kdy už půjdu domů. No tak jsem mu řekla v 8 podle nařízení. No tak řekl, že to vezme za mne a šel se dívat do klubovny na televizi. Hele, ale vždyť má televizi u sebe. No, měla jsem pocit, že tam překážím, tak jsem šla. No, on tam zůstal sám. Ano, je to divné, co? Hele, a co ten tvůj? Krásný. V sobotu jsme byli v kině. Ale teď přijíždí pravidelně. Trošku jsme se chytli. Ta máma mu dělá zle. No, ale řekla jsem mu, že se bude muset rozhodnout. To ona, nebo já. To jsi neučinila dobře. Proč? No, v těchto letech už matku neopustí. Řekl, že je rozhodnutý. No, pro matku samozřejmě. Ne, pro mě. A ty bys to tak chtěla, vždyť je to mužský. Chtěla. Žížala s Ypsilonem. Je to rok od roku horší. Mezi žáky jsou obrovské rozdíly. Teď to mám na stole. Dala jsem třeťákům lehký test ze slovíček a 12 kulí až na dřeň u těch, co propadají. No. Podle paní zástupkyně nesmíš bez jejího svolení sdělit žákovi, že propadá. No. Hrozí zde riziko, že od nás odejde. A to je právě ono. Jeden žák rovná se dotace 90 pro to tu retardovaného pivoňku. Budeme mít ještě 5 let. Ach jo, to je pravda. Co se stalo, Ritunko? Nějaký neúspěch. Byla jsi dostatečně názorná? Jo, a názorně na ně seru. Na starýho, na Hany, na parkanty a seru na ně na všechny. Pivoňky budu mít smrt. Dneska jim vykládám, co je vysoký a nízký roštěnec. Ten kreten se přihlásí a povídá: paní učitelko, kde je stytká kost? Já mu říkám: v pánvi, to vy nepotřebujete. Ten debil se přihlásí znovu a povídá: a paní učitelko, nesvrbí vás tam. Drzoň. Tak jsem mu ji flakla. Poprvý a pořádnou.
chvíli vypadal, že mi ji vrátí, ale kluci ho chytli. A kde pak máme Hany, že nás nemonitoruje? Někde jezdí s ředitelem, sbírají zkušenosti. Jo, jaký? Sexuální? Ale Rito, vždyť jsou příbuzní. Právě. Pes tak už určitě jedou. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj. Takhle, Unko, jak bylo? Snažím se zvykat. Chlapci jsou teď na mě hodní, ale myslím, že se jim pro legraci. Ať se jich na cokoliv zeptám, odvětí mi. Na hodinu připraven nejsem, paní učitelko, ale jinak ano. Nerozumím tomu. No, já jo, a mě to ty smradi neřeknou. Já, děcka, na chodbách se dějou hrozný věci. Prváci radši zůstali v třídách, jináč by je smetla ta erotická vlna. Ještě 3 minuty a Schlesinger s Šaškovou udělej něco, na co v životě nezapomeneme. Nemáš náhodou dozírání rituš? Ježiši, máma je velká, no honem na kopu, nebo jsem bez odměn. Poupátka, ne, abyste se mi tam cucali, už dolů. Ty ho jdeš zase kontrolovat? No jistě. No toto nemůžeš dělat ní nápadně. Ne, ať pan inženýr ví, že je pod dozorem. Budete to uklízet vy? Ne, nebudu, ale mě to vadí. Už dámy, víte, proč musí být žena inteligentnější než kůň? Ne. Protože by po úklidu vypila i kýbl. Od včerejška chodím na holčičku. Nic tam po mně nemohlo už být. Bylo. Možná vaše žluč, ale ne produktního těla. Volala Hany. Máme stáhnout i dozor z chodby a požádat někoho odvedle, aby zaskočil. Jdu to zařídit. Vám nejde o nic jiného, jen abych na ten váš hajzik nechodil, co? I tak se to dá vyložit. A to se nedočkáte. Co se děje? Kolegové. Provedla jsem si kontrolu vašich ranních nástupů do tří. A ku podivu dopadla dobře. Budiš. Ale vyvstává nám jiný problém. Monitoring neučebního času, neboli jak vy říkáte dozor. A tady se nám nedaří. Panu řediteli se totiž opět dostala do ruky závažná videonahrávka z naší školy. Šikana. Čekala jsem to. Ne, Jano, o šikanu tu rozhodně ne. Jeden z našich studentů vykonal potřebu ve druhém patře na linoleu a nechal se přitom natáčet. Pivoňka, že já jsem to video s tou potřebou též viděl. Ale je to prase, už měl být dávno pryč. A o jakou potřebu jde? O jakou? No tož, o velkou. Hovno jako ruka. Bože, to jsou odporná individua. Ano, přesně takovou reakci jsem čekala. A zamyslel se někdo z vás nad naším podílem viny? Udělali jsme preventivně všechno, abychom takovýmto excesům předešli.
nebo na druhou stranu. Není to protest mladého člověka, který neumíme přečíst? No promiň, Čárko, ale tady už jde o zrůdnost. Ne, Jano, tady jde o naši práci. Bylo to natočeno ve středu ve 13:30 v klubovně druhém patře. Kdo měl ten krádozor? Já, Šárku, ale naše škola má 9 tříd a 2 klubovny. Kantor prostě nemůže být všude. Možná nemůže, ale vy jste stála přímo u toho a nezabili. Já, že jsem stála u toho? Ano, jste na té videonahrávce, poznala jsem vás podle šatů. Ale Šárino, ty jsi upadla, ne? Na vás... Na vás také dojde, pane Kvapo. Vaše pitky se studenty a nevázaný život jsou známé. Ohledně, sám jste řekl, že jste o tom excesu věděl. Proč jste ji neřešil hned? Co se tady děje? Kolega si se mi hlásil, že ve třídách je hluk. Tady se nevyneučíte? Co se... Čárko, co se tady děje? Ale řešíme tady s Janou kauzu pivoňka, pane řediteli. Ale tak to není nutné řešit tady. Děvčata, obě teď půjdete se mnou do řediteli a vy ostatní nekoukejte a urychleně do tří. Šup, šup. To je na hlavu. Kreténa si tu necháme kvůli penězům. Svedeme to na ženskou, která to tady 5 let držela. Ale ne, Rytunko, drž hubu, běž učit, nebo si to vypiješ taky. Ale to je přece křivda. Jana u toho nebyla, já jí věřím. Všecko je možné, ne? Čarodějnice se při mučení taky přiznávali a to se mi ani neřekl, že mi to pustili v hospodě z mobilu. No nic, pojďme učit, nebo půl na pivo. Vyprdne se na ní, že? No, tak jsem taky stále. Tak jsem tady, přátelé. Tak co? Nic, opakované hrubé porušení pracovní kázně. A sapra forte, což to je žlutá karta? Už budeš muset být hodná, Janinko. Nebudu, není žlutá. Jak to myslíš? Červená. To si děláš srandu. Já ne, ale oni jo. Okamžité ukončení pracovního poměru. To je svině, co? No ale Jani, to nemyslíš vážně? No já ne, Leonio. Znovu jsem jim řekla, že jsem u toho nebyla. Ale Hanik to video pustila zas a tam vzadu za klukama, ukázala na kus červený sukně a tvrdila, že jsem to já. No ale vždyť červenou sukni nemáš. No to vím taky. Ředitel řekl, že je to tvrzení proti tvrzení a že jsem za to tak jako tak odpovědná. Nicméně pak slevil na výpověď dohodu 30. To je od zítřka do pátku. Janinko, dej to k soudu, to ti nemůže dokázat. No a k čemu? Tohle nemůžeš prohrát, děti tam rozbily nějaký plevy. A k čemu, vždyť ona tady může všechno. A co budeš dělat, Jani? Já? Ano. Vdám se. Co? Prosím. Co? Víte, je tu šílená schoda, ale chtěla jsem vám to říct až na poslední chvíli a takhle to dopadlo. Nedávno mě jeden pán požádal o ruku.
A ty jsi odmítla, jak tě znám, co? Nebyl ti to snobl? Neodmítla, budu se vdávat. A svatba bude úplně tichá na neznámém místě. Což, a jak tam trefíme? Trefíte, neřeknu kde. A on je obézní nebo kulha? To ani to proč? Že se za něj stydíš a nechceš, aby jsme ti přišli zaspívat. Není obézní ani nekulha, ale prostě to nechci já. Navíc ta svatba je pozítří, v sobotu. Tak to si dostala pěknej svarební dar. Chtěla jsem to s vámi zítra oslavit, ale přijdu si jen pro zápočťák. Tak jsem vám alespoň přinesla pár lahví dobrého vína a nějaké pohoštění. Zavějte si za mě, ať mi to s tím novým vyjde. Prdlačky. Žádný víno, žádný chlebíčky, já chci svadební koláčky a bez těch nesmočím mrtu. A smočíš, nekecej. Janinko, sedni. Svárba se musí zapít napřed, jinak nebudou ty... Vloužci. Nezlob se, Ivošku, ale já už tu zůstat nemůžu a už vůbec neslavit. Tož... Dobře, nevěstínko, tož běž se chystat, my to tady za tebe zmáknem, že, holky? A přijdeš ještě zítra, ani ne? Jo, stavím se tady s těma koláčkama. Víta by mi to do smrti nezapomněla. No to máš pravdu, ale běž se chystat, na tenhle barák se vyprdním. Tak se mějte a na zdraví. Ahoj, paní, ahoj. Tady. Asi se mi dělá špatně. Kušuj le už. Jicka! Nechat to tak nemůžeme. No, pravdu máme, ne? Tak žádné slzy, že? Co s tím uděláme? Navrhuji brainstorming. To je prča, to je ta diskuza. Začínám. Přijdeš do dnu za ředitelem, splašu slivovice a řeknu mu, ať neblbne, ne? Vyhodí i tebe. Napíšeme stížnost na ministerstvo, ať se tím zabývají. Ivuško, na ministerstvu se zabývají akorát tím, aby byli dál na ministerstvu. A takhle si společně promluvit s Hany? Tož do toho nejdu, musel bych jí rozbít papulu. Ale mohli bychom stávkovat. Nemáme odborovou organizaci. A to vadí? Nevadí, tož nám ne, výborný nápad, Lenko, nám to nevadí. Holky, sundejte si ty debilní cedulky a bude se stávkovat. A vyhoděj nás všechny. Že se nestydíš, Rito, tak nás propustí, a co? Lea je nová a nebojí se, tak půjdeme dříve do důchodu. Ta surovost spáchaná na Janince nám za to stojí. A hlásím se do stávky jako zdravotnice. Mám kurz. A od zítřka si nezapisuji docházku. No fajn, dobře, jsem to tak nemyslela, no, tak budeme stávkovat. A zvolte si mě za velitele. Počkej. Rozdruhla tebe, ne? Protože jsem rázná. Ale zástupce bude chlap, kdyby jsem vtrhla urna. Bereš to, Ivošku? Už já tu chlap beru, velitelko. Ale musíme sepsat peticu. Peticu? Peticu. Jo, petici. No, no, ty to říkám. A na co? No, aby jsme měli myšlenky srovnané na papíře, to se musí. No. Tak petici se píše přes noc, Iva, a ráno jí doladíme. Teda, takovéhle vzrušo jsme na církevním gymnáziu neměli. Moment, přátelé, Schlesinger. Žák Schlesinger nám přišel něco říct? Přátelé, žáctvo je pobouřeno, a Žák Schlesinger nám přinesl tajný dopis. Čti, velitelko. Paní učitelko,
Víme, že paní učitelku výhodí tomu co vy. Jsme ho zbyli. Já taky zbyl. Hlavně, že mu tleskali. Ale počkej. Ty se, Pivoňka... Už vysral, ne? Kubovně, paní učitelka tam nebýla. Co ví, zase s někým i, tam taky dělala. My tu nahrávku teď nemáme, ale my je seženeme. Paní učitelka tam není. No a je to. Tak tohle bych do našich žáků nikdy neřekla. Tož to já taky ne teda. A já už vůbec ne. Schlesinger je pěkný kluk. Prostě nemůže být úplný zmatek. Takže přátelé v boji. Zítra butylky s maltou, různé oblečení, chleba s margarinem tak na 3 dny a plný kapsy šutráku. V tomhletom schnilém baráku bude stávka. A mě něco říká, že to bude boj. Ivoši, odevři tu flašku. Já už začal, ne? Dobré, že? Dobré, dej taky, ne? Tak jo. Učiliště v Újezdě. Rukám ředitele. Vážený pane řediteli, včera odpoledne došlo na této půdě k pošlapání lidských práv. Za přestupek závadného žáka byla vyhozena na dlažbu kolegyně, jejíž zásluhy jsou na rozdíl od vás, pane řediteli, nepopiratelné. Čestný a obětavý člověk byl vydán na pospas z růdě v sukních, stojící po vašem manažerském boku. Žádáme o okamžité zpětvzetí výpovědi a odchod inženýrky Hany ze školy. V opačném případě vyhlašujeme neomezenou stávku naší sborovny a petici rozesíláme dle přiloženého seznamu. Podepsán stávkový výbor. Jirásek by to nenapsal líp. Dobré, že? Ale ta Melta je hnusná. Jako je, ale patří to k tomu. A máte dost okoralej chleba? Já mám a je dost tvrdý. S
Cetle, už seš ve stávce. A brzo bude dusno. Já prosím sedím, ale my prosím doma nemáme butelku s Meltou. Tož nás punce napí, ať víš, jak chutá protest. Ale vždyť to je lihovina. Žádná lihovina, to je kafe s rumem. Já to zkusím ještě jednou. No, vlastně je to dost dobré. Že? Přátelé, měli byste jít učit, pan ředitel zatím nic neví, není tady. To už vypadí, nebo dělám na držku dneska. No jak chcete? Fakt jako už, ale... Teď běží k zástupkyni. A Hany je tu do 10 vteřin. 10, 9, 8, 7, 6, 5... Můžete mě říct, co se tady děje? Stávka, kolegyně Hanych, se move. Jaká stávka? Proč? Protože seš hyena, ne? Nás už to přestalo bavit. Vyhodila si Janínku a to přes nás neprunde. Ale to je rozhodnutí ředitele. Pěkný hovno. Tož to je tvoje, tedy vaše svinská práce. Odvolejte to a my za sebe hodní žehulky. Ano, snad jsme schopni se dohodnout. Stávkovat stejně nemůžete, nemáte odborovou organizaci. A já jsem vám to hned říkal, že budeme let něco o odborech. Serem. Pane ředitel, naštěstí volal, že už jsem jede. Jestli si s váma neporadí on, což předpokládám, že ne, tak věřte tomu, že já ano. A první stávkový konflikt máme za sebou. Teď jede policie na koních a bude střílet gumovými projekty. Ne. Ne. Teď přispěchá pan ředitel a nabídne nám smír. V románu to tak bývá, když někdo něco přežene. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Tak kolegové, co se tady zase děje? A tak když vidíš o to, stávkujem. A já jsem předsedkyně stávkový. Já jsem její zástupce, víš? Může mi tohle někdo logicky vysvětlit, Ivo, prosím? Ano, pane řediteli, tady vám předáváme petici. A čtěte rychle, řídící. Od Duchova nám neposílá. No to já nejsem. No, už to řešíš, Otovi, no to je fajn. Přinesem ti ty pruty na bolení. Teď nás laskavě nechte u samotě, pane Sisel, ano. My se snad týkáme, ne? Jděte do prdele, Sisel. Vážné obvinění. No ale snad se můžeme nějak dohodnout. Naše rozhodnutí je možná poněkud tvrdé. Ale druhá strana, ta se také dopustila chyb. Jakých, prosím? Jakých? Diskriminace slabších žáků, neplnění povinností dozorujícího. Ono by se toho našlo víc. Jo, takže... Masturbáč nám defekuje klubovně na PVC a odnese to dozor pod jevatelní, to si chtěl jíst o to. Ten žák znesvětil místnost, kde naši žáci vstřebávají kulturu a to je zavržení hodné. Navíc kolegyně byla u toho a nezakročila. Ty říká, že tam nebyla, ne? A my to věříme. Tvrzení proti tvrzení. Na té nahrávce jsou vidět její šaty. No a můžeme se na to podívat společně, pane řediteli. Znám její šaty. Bohužel tu nahrávku už nemám.
Ale mohli bychom udělat malý kompromis. Já zapomenu na to, že máte 2 hodiny absenci a vy se urychleně vrátíte do tříd. To prostě, pochopte to, uděláme za vším takhle tlustou čáru. No, kolegyně Jana je tak jako tak pryč, tak my společně pojedeme dál. No, přátelé, no, co vy na to, no tak. Holky, svatba nebude. Všechno si měla dojednaný. Tichý obřad i hostinu. No a ta baba zlá si najednou umanula, že hostinu platí rodiče ženicha. No tak jsem mu řekla, ať se rozhodne a on mi řekl, že to maminka špatně nemyslí. Pak jsem mu řekla, ať si tu hostinu sežere sám a šlehla jsem mu s telefonem. Budu dál svobodná. Rozvedená, paní kolegyně, rozvedená. Co je ti do toho, řediteli? Já už nejsem tvoje kolegyně. Já jsem si přišla pro zápočťa. Pro tebe jsem cizí ženská. Ola, tady se včera asi bumbalo, co? Ten neřáci se zase bonzoval, co? Jo, pilo se. Ale jenom já. A já už jsem volná. Tak já myslím, že toho všeho bylo už dost. Teď se seberete a okamžitě se rozejdete do tříd. Je to jasný? Hele, řediteli. Nech nás chvíli o samotě, jo? No prosím, jak se vám líbí, ale zamyslete se nad sebou, kolegové. Zamyslete se nad sebou. Hele, Jeni, co to ještě veme zpátky? Nevezme, já už ani nechci. Klid, prosím tě, znova. Co dáš, když tě veme zpátky? Já nevím, peníze? Blbá. Co takhle? Pasu šampáňa. A kolik? Jako lahví. A tak to nepočítej. 10 třeba? Dám třeba i 20. Slyšeli jste to všichni. To já určitě. Tak fajn. Tamhle si sedni do koutka a ani nedute. No když o to vy dokážem, že na té nahrávce nejseš, a my mu to dokážem, tak ho zlomit prostě musíme. No když má na krku stávku. Jakou stávku? Ježíš, kvůli tobě ty trdlo. My tady do sebe od rána lejeme meltu, teda krom pana inženýra. A ty si ani nevšimneš stávkovýho nadšení? Jste hodní. Ale prd. Schlesingře, už máte tu nahrávku? Výborně, tak to přineste. A je to. Ale teď já už mám tu výpověď písemně dohodou. To je úplně jedno, protože trest smrti taky zrušili, ne? Hele, teď už nemáš tu samička. Mám to. A tady si to máme pustit celý až do konce. Tak se pojďte mrknout, než je zavoláme. Ne, já se dívat nemohu. Jsem slabá na žaludek. Naleju vám kombušku, ta je na všechno. Sedni, rum je lepší. Janí, pojď se mrknout, jestli se tam najdeš. Fuj. To je ale krása. Vidíš, nejseš tam. To bylo hned jasné. Ale ty vole, ono to má druhý díl. To přijďte velké pivoňka tak heká. To není pivoňka, Ivošu, to je ředitel. Pan ředitel koná potřebu v klubovně? Ne, pan ředitel tam koná něco úplně jinýho. A nedělá to sám? Safriš? Leuš, pojď se podívat, to je prča! Vždyť to je paní zástupkyně. Safriš. Aktivní. Ale zjídě nějaký vořelý, že? Já to tušila. Moment, Ivo, stop. Hele, mese špioneče.
Šel dovnitř si sel, šel, nekecal a jednal. Teď dojdeš pro ředitele a pro tu jeho manažerku, že máme tu nahrávku. Ale štando pere, nebo budu fakt pochod! Pouštím. Ale to je paní zástupkyně. A bože chraň, co to dělá? Bojím se to vyslovit, Ivuško, ale je jak divá. Ale bacha, vypínám, už určitě dobíhaj. Už pěkné porno, že? Takové živé, ale... Jak to ti chlapci asi natáčeli, že? No, že mi neřekli. Tak já myslím, že už učíte. Prý máte tu nahrávku z té klubovny. No, máme. A Jana, ta fakt není. No to bych se teda divil. Tak se pojďte podívat. Tak kde vidíš Janu, Otto? Zatím nevidím. Florine, no možná jsem se spletla. Zjevně tam kolegyně není, nicméně... Počkej o to, počkej, ještě druhý díl. Ale je to len záznam. O té sukni, ale vyhrnutý. To už není pivoňka. Ne, to není pivoňka. To jste vy, pane řediteli, a vaše zástupkyně hraje hlavní roli. Co to je za nestydatost? Je to určitě fotomontáž, který dobytek tohle natočil. Jo, to my sami nevíme. To nevíme, nám to záhadou a... Ale je to pošlapaná tradice kulturního koutku. Okamžitě mi tu disketu vydejte. Klidně, máme jich dost. Chceš jednu i pro svého starého? Mohu si vzpomenout, byl jsem opilý. Co s tím hodláte udělat? No tak prakticky nic, uh-huh. Jen to rozešlem. Ano, mám tady seznam. Krajský úřad, hejtman a zástupci. Školský úřad, ministerstvo, obec a starosta. Dále rodiče žáků a tak no, dále. Stačí, já pochopil jsem, o co jde. Možná, že to... Jano, jste ochotná na všechno zapomenout a dohodu vzájemně zrušit a pokračovat normálně dál? Jak normálně, snad... Jako zástupkyně upáme, ne? To, vy jste se snad zbláznili, ne? To už v té petici všechno je čtěte, kolegyňko. Žádáme o okamžité zpětvzetí výpovědi a odchod inženýrky Hanych ze školy. No, a když Šárka vypadne, tak někdo tu školu řídit musí. Ty jsi to o to nikdy nedělal. Tak dobrá, ať je po vašem. Jano, prosím, pojďte se mnou do ředitelny a tu dohodu obnovíme, jestli budete souhlasit. Naschledanou. Myslíte si, že to opravdu splní? Splní. Má hypotéku jako kráva starou v domácnosti a kuka na škole. On musí být ředitel, nic jiného neumí. Tohle teda taky neumí, ale jinak mu prodaj střechu nad hlavou. Miláčkové! Vy jste naprosto úžasní a já vám to nikdy nezapomenu. Počkej, jak to dopadlo? No, roztrhali jsme tu výpověď a ředitel řekl, ať se v pondělí hlásím. A co ale Hanych? Už odjela. Prohlásila, že jako řadová jazykářka tu nebude ani minutu. Tak vidíš, Janinko, posaď se a ochutnej ty svý koláčky. A co ta svatba? Nic. Mám tu i oznámení. Chcete se mrknout? No. Stejně už to k ničemu není. Jak to? Ježiš, to je celý zlatý. Tož pěkné, no. A myslíš, že to k ničemu není? No a k čemu? To víš to, pozor, no jen jedno.
U nás na Moravě vždycky svarební hostinu platili rodiče. Mohla by si být velkorysější. Bábě? Ale ne k ženichovi. No to se na něj vykašleš jenom proto, že chce tchýně zacálovat svarební hostinu. No promiň, ale padlá na hlavu seš ty. Zavolej mu. Možná máte pravdu, ale po tom, co jsem mu řekla, už mi to stejně nevezme. Lépe udělat ti malý pokus, než ztratit všechno. Seneca. Tak. Ahoj, Kájo. Myslíš, že by si mi mohl ten ranní vzhled odpustit? A souhlasím se vším. Ano, s tím, co chce maminka. Představ si, že už jsem zase zástupkyně ředitele. Já? No, kolegové mi pomohli. Strašně moc. Všichni. Kdeže jsi? Před školou? No hned jsem u tebe vyšáčku, pa. Děkuju. Ale nelíbej mě z ženských, mám vždycky opary. Tož to já ne. Počkej ještě, zalít tu ženu. Ať vám to dobře dopadne. Děkuju. A pak, že pámu není. Děkuju. No, hlavně se moc nebožer, jsi mladá, prd vydržíš v pondělí, budeš mít dost práce. Tak pá. Tak se tu mějte a na zdraví. Ahoj. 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 Ty jo, závidím jí. Když nic, toho bohatýho dětka, jo. Jak to víš? Já vím všechno. Mládí ještě není jistota. Mohl bych vyprávět. Nebyl tu hodí. Upozorňuji vás, že už dětská došla trpělivost. Jo. Bez ní. Já s tebou taky. Vypadni. No, vyhazuju školu. Ale tak jo, no. Má pravdu. Ale už pojď, jde se na to. Kupředu levá, dejte nám chleba, my máme hlad. Tak jsme tu konečně sami, kolegyňko, co? Nejsme. Škola je plná lidí. Víte, co je dokonalá žena? Němá nymfomanka majitelka pivovaru. Chlapi souhlasili, že? Dávejte si na to pozor. Na tomhle záchodě je všechno slyšet. Co tím jako chcete říct? Prosím, račte, ať nemusíte docházet do patra. Proč to se stalo? Učím se toleranci. Prosím. To je pěkné, že? Tak se zachovejte ještě jako hrdinka. A půjďte se mnou na tu toaletu zjistit, jak dodržu tu hygienu. Nechci si ty strašné vtipy, to bych nepřežila. Ale přežila. Přežila. Tak, parkanti jsou fuč. Nevydrželi. Ale nám to nevadí, protože my si uděláme mejdán. Pivoňka! Kde? No, všude. No, zapomněli jsme na něj v té naší petici. A odešel se na nás dívá. To dívá, dívá. Ale my se s tím musíme naučit žít. Pivoňku, pivoňku večer dál. Ale my si sláma poradíme. Nebo. Až dětská, pojďte a na zdraví, ne? Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví na školu. Ahoj.
Sem běží. To je naše režisérka, ji taky vidíte. Tak ještě jednou, opravdu si strašně moc vážíme to, že jste přišli a budeme se těšit, že přijdete zas, až někdy něco nacvičíme a abyste se mohli podívat a takhle pobavit jako dneska třeba. Děkuji moc. Cicel. Ona nemá narozeniny, ona byla jen dobrá, že? Děkujeme.